univerzální kova, prostě hruška. To je úplně stávka. Hej, vy jste vlastní, kámo. Bravo, leď! Cigána volí tomu. Černoch ti nevadí, cigána nepustíš. Tak pomalý mě neviděl. Pičo, proč to nejde? Jste vlastní. No on to už je lepší. Přijde celý dva vzadu, je prostě tu uličko. Míráme víš? Pojď, no, když je tak. Hej, Čigi! Čigi! Cigy! Kamo, jdeme hulit, pojď, nemůžu se na ní. Co to? Čau! Kambik! To chceš? Já si sám. Uhni, počkej!